Litoměřický hospic svatého Štěpána uspořádal již tradiční den otevřených dveří. Celodenní akce s bohatým kulturním programem myslela na děti i dospělé. Dorazilo oblíbené sváťovo dividlo s pohádkou, Áda Škarda Band i členové spolku Lipen a žáci Litoměřické základní umělecké školy. Došlo i na mši za zemřelé. Hospic také za účasti známé herečky Miriam Kantorkové vůbec poprvé představil svůj benefiční kalendář pro rok 2016. Je opět plný dobových pohlednic a bude z něj zcela určitě krásný vánoční dárek. Je maličko jiný v tom, že loni jsme tam měli pouze milostné pohlednice. A my jsme letos to vzali trošičku ze široka, ten objem nebo spektrum, pestrost těch pohledů je mnohem větší. Pár milostných pohlednic se tam taky objeví, ale jsou tam pohlednice přání, jako srdečné přání k jmeninám. Je tam jedna přímo ke svátku Josefkám, Pepičkám, pak tam je jedna krásná slogem Nestarej se ženo má, kde je pivo, tam jsem já a podobně. Takže ten kalendář je takový pestřejší. Nicméně platí stále to, že to jsou historické pohlednice zhruba od začátku minulého století do roku asi 35. Pohlednice pochází ze sbírky našeho externího spolupracovníka, pana doktora Pajerka, který nám je zadarmo vlastně poskytl k naskenování a kalendář pro nás vyráběla Ústecká tiskárna Slon. Kalendář obsahuje samozřejmě 12 pohlednic, na každý měsíc jednu. Vydali jsme 3000 kalendářů, zhruba tisícovku jsme měli k poslednímu září již prodanou, protože některé firmy si ho koupily, už předem objednaly jako svůj firemní kalendář. Doufáme, že v tom předvánočním období prodáme prostě všechno a pokud se nám to podaří, tak ten zisk pro hospic by měl být asi 460 tisíc. Benefiční kalendář hospice svatého Štěpána pro rok 2016 je k dostání na všech obvyklých distribučních místech a stojí opět 200 korun. Tady v Litoměřicích je k sehnání například v našem dobročinném obchodě Bonafide v Pekařské ulici nebo přímo v hospici nebo na informačním centru. Vzalo nám ho opět do distribuce karmelitánské nakladatelství a jednáme ještě s dalšími prodejci knih. A potom je možnost ho na e-shopu našeho benefičního obchodu a také na e-shopu firmy, která distribuje papírenské zboží a kancelářské potřeby firmy Ino, Interpap. Litoměřický hospic svatého Štěpána ovšem můžete podpořit i jinak, než jen koupí kalendáře. Třeba nákupem jakéhokoliv zboží z charitativního obchůdku Bonafide nebo dárcovskou DMS.